Dobrý den, ahoj. Vítám vás u prvního dílu nového seriálu, který jsem vtipně pojmenoval Vyrob si cajk. Jeho tématem bude, jak si své pomocí vyrobit různé pomůcky, přípravky, nářadí, prostě cajky do dílny. Každý díl bude věnovaný jednomu nějakému výrobku. K většině z těch výrobků tak udělám výkres a poskytnu vám ho ve formě PDF-ka. Vložím pod video nebo do videa odkaz, abyste si mohli stáhnout k tomu ten výkres. Koncepce každého toho dílu bude asi taková, že v první půlce řeknu nějaký informace k tomu danému výrobku a v druhé části bude takové okénko z výroby, kde ukážu, jak jsem ten daný výrobek dělal, s tím, že já teda budu asi při té výrobě dost používat stroje, které třeba některý z vás nemají, ale ty výrobky budu volit tak, aby šly vyrobit jednoduše i s pomocí základních ručních nástrojů, jako je pilka, dláto, houblík a podobně. Tak. To je na úvod asi všechno, přejdeme rovnou k tématu dnešního dílu a tím je výrobek trapně jednoduchý a to je bruslí špalík. Není to nic jiného než prostě kousek kýnka, na kterým je z jedné strany nalepený filc. PDF-ko jsem k tomu ani nedělal. Aspoň vám teda řeknu rozměry toho špalíku, který mám já. Je to zhruba 7x10 cm, na tloušťku asi 2 cm. A filc tam je tady asi 2,5 mm silnej. Tady mám jiný asi milimetr silnej. Je to výrobek teda hodně jednoduchý, nicméně používám ho v dílně téměř každý den, tak proč si o něm nepopovídat chvíli. Používám to tak, že si vemu teda ten brusný špalík, brusný papír, takhle vohnu přes tu filcovou stranu, pokud jdu dělat plochu a po směru vlákem brousím. V případě, že jdu dělat hranu, tak si ten brusný papír vohnu kolem té strany, kde je jenom to dřevo a brousím bez toho filcu, abych si nezakulacoval tu hranu. Na výrobu jsem zvolil dřevo dubu, ale myslím si, že to je skoro jedno, z čeho to uděláte, co budete mít po ruce. To je asi vše, co jsem chtěl o tomhle výrobu říct, takže si užijte první okénko z výroby, nechte se inspirovat tím, jak jsem to dělal já, ale říkám, nic na tom v podstatě není, takže berte tady ten první díl jako takovej ukázkovej, příště už si ukážem určitě nějaký složitější výrobek. Takže se budu těšit na příště, na shledanou a čus.